čau, minulý týden jsem jenom ležel, byl jsem nemocný, z části i proto nebyly videa, ale taky z jiného důvodu. Cítil jsem, že je potřeba se na chvilku pozastavit, trošičku odkročit od té mojí tvorby a podívat se na to, jestli není potřeba něco změnit. Protože poslední videjko, který jsem vydal, tak jsem se na to koukal druhý den, bylo tam jenom 88 zhlídnutí, kouknu se na to a já si říkám, ty ta miniatura, to nejde vůbec jako přečíst, vůbec to v tom nevidím. Já to dokážu líp a pak jsem se vlastně zamyslel, jak, jak bych chtěl udělat tu miniaturu a jak moc dobrou miniaturu vlastně vůbec jsem schopný udělat a, proč, a, jak je možný, že jsem mi tady ta miniatura prostě nepohodla, jak je možný, že prostě není lepší. A asi to tím, že jsem potřeboval si dát trošičku odstup, trošičku si hodit relax a vlastně se pak s odstupem přijít a mít jako zase víc té energie vnitřní na to, abych to dělal. Ale taky jsem se zároveň uvědomil, že pokud budu zkoušet dělat content pouze s Teamfight Tactics, já když jsem přišel na scénu, měl jsem nějakých jako tisíc zhlídnutí, co jsem se tam vydřel, jo, na každém videjku a pak teďka už vlastně 500, jestli vůbec, spíš tak jako 300 vlastně v průměru a já jsem si říkal, že když to má sestupnou tendenci po takovouhle dlouhou dobu, tak to možná asi fakt není pro mě. Já chci nahrávat na YouTube, chci lidem zlepšovat každý den a chci je výst k lepšímu zítřku, třeba ať už to bude tím, že jim ukážu něco o hře, co nevěděli, anebo je prostě pobavím, anebo se řeknou, ty já jsem strašně moc fajn, koukat na jeho stream, mi prostě, mě prostě naplňuje, jo? Něco z takový, něco z tady toho bych chtěl, aby lidi měli, když na mě, když na mě koukají, a teďka tady vytáhnu otázku peněz, protože jsem nad tím jako dost přemýšlel, jak by to vlastně mělo být. A nepotřebuju žádný. <laughs> Já jenom chci, chci se cítit úspěšný, chci prostě sám pro sebe vědět, že můj potenciál a že to, co chci dělat, že bude naplněný. A bude to v moment, co budu mít spoustu diváků, kteří se na mě budou koukat a budou se smát a zároveň v moment, co ta nějaká práce, děláte práci, jo. práce, práce jako to je ve fyzice taky, jo. Já, já, něco musím udělat, aby pak byla nějaká reakce. Akce a reakce, jo. Prostě já, prostě já něco musím udělat na to, aby bylo to video a na to, aby to video nějak, nějak pak dál jelo. Což znamená, že já do toho dám nějakou práci, ačkoliv práce to není. Kámo, je to zábava. Práce je to, když YouTube nevíde. To bude pro mě pak práce. Tady to je zatím jenom zábava. Každopádně taky bych chtěl, abych se cítil naplněný s tím, co za práce dělám. Zkoušel jsem se jako třeba aj učit několik hodin, jo, ale je to fajn, moc rád se posouvám a třeba úplně moc miluju, když jsem schopný se naučit něco nového v matematice a pak to využít v praxi. Dříve jsem hrával hru Shakes and Fidget, jel jsem tam, kámo, tam máš nějakýho protivníka, teďka ty máš nějaké statistiky, tak si vypočítáš, jaká je šance na to, že ho vlastně porazíš. A jestli se ti to vyplatí, jestli ne, a takhle. A to jsem pejel prostě procenta, jo. A to jsem se vypočítával vlastně nejefektivnější cestu. A celkově využití matematiky v praxi je třeba věc, která mě extrémně moc baví, ale krom konkrétních nějakých věcí, který, by, který, mě extrémně baví, tak já asi nechci studovat vůbec nic. Nechci sedět takhle u knížky s otevřenou. Nejsem žádný doktor. Doktoři otevřou knížku, prostě občas musí číst celý den. To nebyl vtip. Já tady to asi mít nebudu, ale a na té ekonomce, třeba kam se hlásím, tak i tam to bude dost náročné, co se týče učení. A já upřímně, já nevím, jestli, jestli je učení vážně to, co chci, já tamhle chodím do školy a prostě tam tak jako přemýšlím, jestli vám poslouchat při té hodině nebo ne. Je tam dost takových pofidérních věcí okolo toho, proč vlastně nemám rád nějaký, nějaký učitele, je tam něco trošičku jakovýho, jako wicked, něco, co se mi na těch lidech fakt hodně nelíbí a já jsem hodně zásaditý. A tím pádem to je jakoby, nebo zásadový, ne zásaditý, mají, Vysoký nebo nízký pH, teďka nevím. <laughs> Ale já jsem hodně zásadový. A v moment, co mě, jakožto člověku, něco vadí, a to prostě řeknu. Což ve škole například je problém. A já upřímně nevím, jestli chci, budu chtít neustále být pod někým a něco se tam svého studovat, teda něco se tam jejich studovat a dávat si to do hlavy, když už teďka mi to vadí. A třeba, co když na vejce to bude ještě horší. A tím pádem. Když jsem se sám sebe zeptal na otázku, chci stále dělat něco na YouTube, tak to je vlastně to jediné, co jsem si řekl, že ty vole jasný, jako já se na to jenom tak nevykašlu. Ale rozhodně to taky nepůjde dál, takhle jak jsem to měl. Teďka se tady udělám jako své příjmačky, jo, to je jako věc, kterou jako do budoucna musím udělat. A počítejte s tím, že v moment, co já už budu mít jako hotovou tu školní část za teďka v sobotu mám SCIO testy, takže jestli vyjdou dobře, tak pak prostě rozjedu YouTube a to pořádně. To jako uvidíte, protože už mě nebude nic držet zpátky. Zkusím to tady rozjet, zkusím tady rozjet zajímavý, zajímavý, nějaký projekt a prostě to vyjde, protože já chci, aby to vyšlo a to strašně moc. Protože věřím, že tomu, co já tady dokážu vymyslet na internetu, že to vlastně fakt bude mít nějakou cenu a tomu věřím fakt hodně a stojím se zatím. Ačkoliv jsem se na to teďka podíval s odstupem vlastně docela i reálně, ačkoliv vím, že jsem schopný tam jít studovat a uspět, tak já při tom studiu teďka budu mít jako spoustu času, jestli od na poprvé, tak budu mít dost času na to zkusit to rozjet. A já to prostě rozjedu, nevím jestli to bude trvat jeden rok, dva roky, tři roky, nevím jestli to budu dělat při škole, nevím jestli dodělám školu a pak, pak rozjedu YouTube, ale každopádně Hmm. je na světě málo věcí, který já se rozhodnu, že je budu dělat a doopravdy jsem šťastný. Například v basketě, v běhání jsem to tam neměl. Chtěl jsem vyhrát, tu touhu jsem v sobě musel nějakým stolem najít. Ale na konci dne to nemělo žádnou pointu, ale tu pointu jsem viděl u jedné věci v životě a to je právě tohle. YouTube. Jenže očekávejte změny. Já sedu na týf, team Teamfight Tactics, prostě jsem to zkusil, nebyl jsem dost zajímavý. Kdybych tam přidal nějaký, nějaký, ještě v postprodukci, nějakou ještě hudbu, nějaký ještě víc upoutávky na stream, třeba by na streamají chodilo více lidí, streamuje každý večer, to jako nepočítejte s tím, že to budu měnit, to mě fakt extrémně moc baví, tam mi často oni přijdou do chatu a fakt mi zlepší den. Vždycky na večer můžete chodit, prostě klidně i dneska věc je, že jsem prostě nebyl zajímavý a nebo na tady tu post postprodukci se mi do ní prostě nechtělo nebo jsem na ní neměl čas zkrátka tam nebyla jo? Ten, proč, proč tam nebyla to je jedno ale prostě tam nebyla tečka a lidi ty moje videjka nebavily až tak moc takže a teďka, ačkoliv už jsem takhle jako hodně nahoře, na jedný tý hoře a můžu jít dál, tak já vím, že když půjdu dolů, tak je to popravdě efektivnější, podívám se na to jinak a pak půjdu po takhle strmý cestě nahoru, prostě mnohem rychlejší, a mnohem zábavnější cestou. A budu experimentovat teďka s videjkama. Budu chtít dělat i hudbu, budu chtít dělat i nějaký videjka z reálného života. A uvidím, kolik kanálů budu mít. Zatím je plán jeden. Tady ten, na který teďka koukáte. TFT kanál. Přejmenuji. Prostě bude to normálně Petr Vrána kanál. A pojedu prostě všechno na jeden kanál. A bude, bude ještě anglický kanál. A zatím mám v plánu... Nebudu to prozrazovat všechno. Ale prostě dělat věci, kterýma, který jsem měl vždycky rád a najít lidi, kteří budou mít rádi věci, které jsem měl vždycky rád a decit. Takže na ty JFTčko, na, na to jako zkoušet mít tady jeden TFT kanál a tamhle si jet i dole věci a tohle asi nespopularizuju, nespopularizuju TFT a naopak spíš ten můj talent, ten můj obrovský talent, tamhle na, měl jsem maturák, já jsem dělal obrovský taneční kráce, dělal jsem tam obrovskou show a taky mám krásný kouzlo bavit lidi. Aby mě lidi třeba poslouchali a takhle jsem ctižádostivý, jsem hodně ctižádostivý a třeba jsem schopný získat vaši pozornost, protože mám nějaký přednes, který má váhu. Jsem schopný tím, co mám tady a tím, co tady vyzařuju, tak jsem schopný udělat mnohem víc než jenom videjko z TFT, který zajímá nějakou komunitu uzavřenou ale spíš ale spíš teďka s tím, že ta komunita byla hodně uzavřená, tak to znamená, že že jsem to nedokázal prodat tím a tím způsobem. Takže to zkusíme jinak. Spíš zkusíme jinak typ videí, nebo zkusíme, vy se mnou neskoušíte nic, jestli budu zajímavý, pane bože, sledujte mě, prosím. To je můj mindset. Jo, jako jestli budu dobrý, sledujte mě, ať vás pobavím jinak, já nejsem žádná charita. Na internetu je spousta lidí, kteří se o něco, o něco, o něco, o něco snaží. Ale pointa toho, co tady budu dělat já, je to, že to, co budu dělat já, je sakra dobrý. Protože já to umím prodat, A nebo to taky bude dost možná to nejhorší, co kdy v životě uvidíte a už mě nezapnete znovu. Takže <laughs> tady to bude mindset, se kterým do toho půjdu. A zkusíme teďka trošičku pozměnit to, jak to je. Já si to rozmyslím, asi nebudu videjka teďka každý den, ale je to tady. S odstupem se na to podívám, v klidu se zamyslím a zahájíme spolu nějaký pořádný projekt, který třeba ukáže lépe mé silné stránky. Protože to je věc, kterou se přejde opravdu každý člověk. Ukázat lidem, v čem je vlastně dobrý, a mít se dobře. S tím, že to lidem ukáže a cítí se vlastně ceny. A já, ačkoliv bych to radši kolikrát měl jináčí, tak nejsem ničím speciálním, minimálně co se týče tady toho. A můžete si těšit na společnou, společnou budoucnost pro všechny, všechny hmm. lidi, kteří by si chtěl napojit na Discord, který by mě chtěl asovat na, na streamech a takhle jsem tady jenom a jenom pro lidi. <laughs> a nebojte se, nekončím. Takže tady to bylo info o všem, co se vlastně teďka tělo. A s tady těma slovama to můžu ukončit. A očekávejte, že jak zase budu chtít, nebo jak budu už mít vše rozmyšlené. Teďka nic nechci uspěchat, jo, pomalinkou s rozvahou. Tak vydám nějaký další video, který bude tisíckrát lepší než všechny předchozí a to je vše. To je vše. Víc už vám zatím neřeknu a sledujte, takže se mějte hezky. Hezký zbytek úterka a díky moc, že se na mě koukáte. O oh, můj bože, děkuji moc. Ciao, ciao.